Rychlý rozvoj dopravy přináší nová rizika pro přírodu. Frekventované silnice vytvářejí v krajině obtížně překonatelné bariéry, brání přirozenému pohybu živočichů a způsobují ohrožení existence mnoha živočišných druhů. Za loňský rok nehod se zvěří přibylo. Nárůst je víc než 100%. Na Vysočině loni policisté řešili přes 4000 dopravních nehod. Čtvrtinu z nich tvořily srážky s lesní zvěří nebo domácím zvířetem. Nárůst ve srovnání s předchozím rokem je velice výrazný a představuje více než 41%. Každé ráno vyhodnocujeme předešlý den, tak se setkáváme, že není den, aby jsme nešetřili jednu nebo dvě dopravní nehody se zvěří. Nejvíc střetů vyšetřovali policisté na Žďársku, kde došlo k navýšení až o 2,5 násobek. Nárůst zaznamenává také dálnice D1. Výjimkou není ani Novoměstsko. Ke střetům se vozidel ze zvěří na Novoměstsku dochází na silnicích všech kategorií. Nejčastěji teda je to srnčí zvěř, jsou to zajíci a prasata divoká. Zajímavé je, že i zajíc dokáže udělat škodu někdy za 50 000. Důvodem nárůstu počtu nehod se zvěří mohou být podle policistů také požadavky pojišťoven, které pro likvidaci pojistných událostí chtějí záznam od policie. Na snadě jsou také mírné zimy a s nimi spojená vyšší migrace zvěře. Kromě rostoucího počtu nehod se zvěří, rostou i počty živočichů usmrcených vozidly. Není to tím, že by těch zvířat přibývalo, ale je to právě tím, že přibývá aut, hustota provozu roste. Silniční mortalita je u některých druhů tak vysoká, že limituje jejich přežívání v krajině. Příkladem je vydra říční. Ty počty odhadujeme, že představují více než 10% populace. I když jsou u vybraných komunikací nainstalovány pachové ohradníky, zvěř si k migraci rychle najde jiné trasy. Řidiči by měli jezdit pomaleji v úsecích, kde může docházet ke střetu ze zvěří. Především při cestách mimo město je třeba zvýšené opatrnosti. Většinou se jedná o brzké ranní hodiny, kdy zvěř vychází na pastvu. Dále se jedná o podvečer, kdy opět vychází zvěř na pastvu a dále to jsou noční hodiny. Řešení spočívá ve vytvoření dostatečného počtu míst, kde zvířata mohou silnici bezpečně překonat. Na dálnicích a vysoce frekventovaných silnicích jsou budovány speciální průchody, takzvané zelené mosty či ekodukty. V rámci modernizace dálnice D1 by měly vzniknout 4 nové ekodukty. Když už zvěř na silnici vejde, je vhodné stlumit dálková světla. Když už ta zvěř vběhne před to vozidlo, tak ne za každou cenu se vyhnout té srážce. Střet se zvířetem může stát několik desítek tisíc korun, ale střet se stromem či protijedoucím autem může skončit fatálními následky.